Ve středu 14. listopadu 2012 se bude lovit hradecký rybík plachta. Pomalu se vypouští a mezi tím přicházejí děti ze školek, možná i škol, aby se podívali na tuto událost. Druhá A dokonce, jo? No výborně. Tak to se ulejváte z vyučování. No, trochu. To já, aspoň nebudeme mít první hodinu vyučování. Budem. Z podchodu se vynořuje další třída. My na vás aspoň chvilku koukneme, teda vidět, takhle, až chlapi budou ve vodě, tak asi je možný se mít patřit. Teďka máme rybu u hráze, jak děti křičej, tak ona nám odplave na druhou stranu. Jasný, takže jdeme zpátky pomalinku. Tak už chlapi v tom budou dupat, tak už to... Tak výlov začal. Je před 10. hodinou a děcka se dočkala. Máme rádi, ale máme rádi vodu. Voda je totiž vodovatá a proto máme rádi. Já miluji. Já nesnáš. Tam vám ukazuje štěku. Jdeme? Chceš se podívat? Podívej, Tam pan už na to. Zacouvejte, pojďte. Tady. To větší, menší ryby. Oni neje, ale oni nekousají. Kapřici ne. Čeká, tam má zoubky. A to je kousne? Ne, proto dal tu štěku někam jinam. Budeš! Co narovali teda? Dáme, no. Tady ta jo. Hele, ještě teda jedna zásadní věc, co každý rybář by měl vědět odmala. Když šahám na rybu, tak musí mít mokré ruce. Protože ta ryba má takový vlastně slizový povlak a to ošaháte a takže mokrý namočit někde. Já je mám mokrý.
Já se namočím. Tam je štíka. Puste je do vody nebo zavřou. Já vím, ale můžu, ho? No, teď je tamhle jděte hodit do ty. Pojďte těma mít někde směšně maximálně taky simplou tyčku. To není ono. Úplně malý koupit, oni možná ještě nemá. Kámo, ty jsi nějaký milej. Jo, tam má takhle zub normálně, potřebuji si pustíš, počkej. To má ten glas papír. No.